Krásné, konečně také trochu slunné odpoledne, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv a začneme trošičku z vesela, i když ta první zpráva je skutečnost. Znova říkám, je to realita. Představte si, že existuje organizace ve světě, nadnárodní, mezinárodní, která se jmenuje PETA a má pobočku v Německu. A přes různé sdělovací prostředky, hlavně Telegraf, zveřejnili zprávu, že ženy by měly zachovávat sexuální půst ve vztahu k mužům, kteří jsou masožravci. A zdůvodnili to tím, že plodí potenciálně další děti, které budou také masožravci. A masožravý chlap, samec, vyprodukuje za svůj život o 41% skleníkových plynů více než ten, který je vegetarián nebo vegan. Tak, teď si to představte, že já si dám výborný steak, medium, a vedle mě si ten samý člověk dá kopici hrachové kaše. Kdo z nás dvou vyprodukuje víc plynů? Tak přátelé, tohle je naprosto vážná zpráva, hrozně důležitá, a tak mě to pobavilo, že jsem si říkal, že se o to s vámi prostě musím podělit. Další zpráva už tak fajnová není, a to je ta, že z kauzy Hlubuček, náměstek primátora pražského, který je venku z vazby, stihl převést na svého společníka i tu poslední nemovitost, a tudíž bude velmi komplikované z něho dostat peníze v případě odsouzení. No a takhle my si tady, přátelé, žijeme. Vyjadřovat se k tomu, co se děje ohledně mobilizace, respektive částečné mobilizace rezervistů v Ruské federaci, opravdu nemá význam, protože to je jedna fake news za druhou a akorát si tím budeme kazit dobrou náladu. Přátelé, já vám přeji, abyste měli zbytek dne nádherný, a pokud bude nějaká důležitá zpráva, tak se vám zase ozvu. Moc vám děkuji a na viděnou.